Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Collab zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody z The Hunter Collab tady na kanále Krobody. díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vysledujete, tak já samozřejmě natáčím, my jsme na mapě Savana Vurhonga, já mám pocit, že mě tady možná chybělo už jenom dva úkoly, abych měl všechny úkoly na Savaně Vurhonze splněný, což by bylo super. No, my dneska začínáme s úkolem, který se jmenuje tady toto. Tady toto. Filipova akční zkouška ohněm. Je to asi poslední zkouška, kterou musím pro něho udělat. Ulov zvíře s kolené střelou z luku do srdce. Takže to budeme dneska dělat. Možná to chvíli zabere. A pak bych měl udělat úlov v noci zvíře lukem či kuší. To už pak bude jako pohodička, jo? protože to už by neměl být problém. Ale ulovit zvíře lukem do srdce, hmm, tak to bude chtít asi několik pokusů. Začínáme prvním pokusem tady na těch pakoních. Co to je o zajíc? Tak to, ten zajíc je zvláštně jako kejhal. Začínáme tady na těch pakoních. Já si je navábím, zkusím je střelit. No, hle, uvidíme, uvidíme, nebude to jednoduchý. Sedni si, Roxy. Mám pocit, že měním trošku plány, protože i tady přede mnou asi budou nějací pakoní a jako, mám pocit, že jsem tam nějaký viděl běžet, tak teď nevím, jestli běžijou, neběžijou, jestli se mi vyplašil nebo nevyplašil, každopádně tady se teda podstatně líp schovává, než na tom Hirschfeldenu, tady v každém druhém kříku se jako v pohodě jako schováš, to na tom Hirschfeldenu to byl jako jiný, jiný kumšt se schovat, no takže nevidím tady vůbec nic, to je zvláštní. Ale bych za to dal ruku do vohně, že jsem viděl normálně semka přibíhat pakoně. Počkej, tady, jo a tady leží přímorož. no tak to taky není, ale jako vůbec marný, že jo, přímorožec, čověče. Já vůbec ani nevím jednomu, kam se mu mám trefit do srdce. A že bych teda dal toho přímorožce, čověče, štverkovej přímorožec, to není vůbec špatný. Jeden už je tady kousek přede mnou, dívej se. Hele, super, super kamaráde. Tady se mě bude dost blbě na tebe střílet jako na to srdce, jo? Aby jsme si to teda ujasnili. 20 až 30 metrů, takže na 20 budu střílet. Tak teď, stůj. No, no, hele, nějak to dostal. Nevím, jestli to bylo srdce. A pokračuju ve vábení. Protože tam je ještě ten čtverkový. Tady tento to teda dostal jako excelent. Já si to bylo srdce, když padl na místě. Co vy na to? Podle mě jo. A tady toto, klasika prostě, jak vidíš, takový ty silnější kusy, tak ty jsou hodně nerozhodný. V klidu, tak to není, že by byl nerozhodný. On už je prostě jenom tak unavený, jasný. Tak pojď, kamaráde, puťa, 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 puťa. No tak tady ten lísteček asi mě zavazí, ne? Pojď, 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 jako ten je fakt jako pomalej, ty brďo. Ty jsi jak zpomalený film, člověče. Jo, já ti potřebuju taky na 40 metrů. Hm, a to se bude blbě jako střílet, no. Tady ten to úplně stejně, jak tady ta předtím. I když, 59, no tak. Hele, ve střehu, není na co čekat. 60 metrů. Počkám počkám, až se otočíš. Jestli se otočíš. No, počkej, takže ještě jednou za... Tak dobře, ještě jednou zavábím, máš recht. Teďka beru ten luk. On se otočí. Je to těžký s ním, no, s kamarádem. No, jako nadskočil, jakože to dostal. No, ale, hele, a dostal to jako určitě dobře. No, tak pojďme se na to podívat. Pojďme se na to podívat. Kdyby tento byl na srdce, tak bych to měl vyřešený. Jo. Je tam srdce. OK, super. Tak to by mělo být jako vyřešený. Jasně. Příběh o zprávu má, naskočil mě, naskočil mě achievement, takže mám nějaký úkoly hotový. Ulo zvíře střelou do srdce. Perfektní. A co ten druhý? Já si myslím, že to dostal i ten druhý, kamaráde. Jo, je to tam. Sval levá plíce. No, tak tady rozjíždím další svoji výzvu. Ajajaj. Aj, aj. Beru. A co to bylo? Pakun volání. Tak pojď, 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 kámoško, pojď, pojď, pojď. Ty si tady sedni, prosím tě. Sadí, sadí těs, malčík, sadí těs. No, tak to toho má navábit, kurňá. To je, jak kdybych měl ten tuberkulózu. To to? No, tak to je dvojka. Mhm. Tak to není zlaťáček, jo, to víme. Ale můžeme si to vyzkoušet. Hlavně já v té své výzvě už je nemusím dávat jako na srdce, jo. To už by bylo jako hodně ostrý. Já mám problém je trefit, ne jako na srdce. I když teda to přímorožce, toho jsem dal jako excelentně. Ajajaj, hm, tak je daleko. No, 60 metrů čoveče. 60 metrů, to je hratelný. Ale musíš se zastavit, jo. Dostal to dobře. Kámo, dostal to dobře. Škoda, že to nebude zlaťák, no. Větří, větří. Jo, no, to je za pětkovej, takže to, ne, to to by jako nebyl zlatý. No, jenomže on, vy, on vyplaší všechny ty dole, ne? Na, na, hele, dostal to dobře na 56 metrů. Trošku se tady pomaličku doplazím. ještě tady zkonkonuju rekognosku terén. Si tady nejsou něj nějací, ne, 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 tam ne, taky ne. Takže tady se schovám. Hmm, počkej, možná bych se chtěl schovávat víc tady zprava že oni budou mít pak jako problém mě obejít kolem té vody. No je jich tam plno a všechno jsou to macíčci, no kamaráde. Vy půjdete, to je jasný. Ty si tady sedni, Roxy. Já vlezu do prvního křáku, tady mě každý schová, což je super. A já, ten, ten, ten vítr teda, teda není úplně dobrý, ale risknu to, ne? No, tak toto se ti, toto se ti na Hirschfeldenu stát nemůže. tak co? A ah, ty jo, hnedka jedna zareagovala, zbyt... jo, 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 v pohodě. Všecky zareagovali, takže... No, tak uvidíme, jak je dokážeme dostat blízko a jestli správný ho trefíme. Jako trefím ho asi dobře, to potom problém nebude. Jako přeci jenom do pakoně žíhanýho Tomáše jak do Almary, jo? To je první beret, beží ten dvojkový. dá je tento 32 až 36 by taky nemusel být dobrý. Ten má taky, ten jako špatný, ten má taky dobrý rohy. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Ježíš, manko, to je vůbec se jim nechce. Už je tady první. Nevidím tě vůbec. Jo, tady, jo. dostal to dobře, takže toho tady máme, jo, hlavně mě neprozrať teďka. No, tak kdyby teďka takhle přišel nějaký čtvrkovej, jo, tak, tak to je jako cajk, ale zatím se jim nechce. Uvidíme, uvidíme, zatím bych neháždal otvrch do žita. Tento je 80 metrů. 80 metrů je daleko, jo. To, hele, to nemá vůbec smysl ani zkoušet, jo. Dívej se, oni. Oni jsou v klidu, ale semka nejdou. Splašili se, zase se zaklidovali. No nic, tak já budu muset jít asi blíž k ním, protože oni očividně semka nechcou jít. Hm, tady mě teďka zareagovali na ten otvrk. Krucinál, teď se potřebuji přemístit do jiného křáku, tady do toho. Myslím si. Krucinál. V klidu kluci. V klidu tady teďka klučáci, protože jdu já, ale jde tady ještě někdo. Nevím kdo, ale ještě tady někdo chodí kolem mě. Vůbec nemám jako jasno kdo. Tady. Prchá, no, ten už prchá. 28 až 33 v klidu, v klidu. No, tady toto bude těžký. Hmm. Myslím si, že tady dole mám teďka dalšího pakoně. To je dvoj, dvojková samice a tady, tady, co to je? Taky dvojková samice, to snad není možný. Ale já jsem to říkal, prostě ty, ty samice, ty jsou jak neurvalí a samci ty jdou s rozvahou, jako. Ty to by se rozdali. Nic, vábíme dál. Tady, že by to bylo, jako samozřejmě, kdyby tam stál ten samec tak je to jako hratelný, ale to jsou všecko samice. Je, počkej, tak teď, teďka jdeš, ty, ty, stůj, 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 stůj. No tak ty jdeš, ty jdeš, 20 metrů. Tak. Ne! On se v té poslední chvíli otočil. Ty kráso, tak to bylo hodně ostrý. No, nedá se nic dělat. Tak tady něco máme, ale nevím, co to je. A ten se teda v poslední chvíli otočil, no. Tak pojď, dostupujeme tady toto a jdem to byla teda smůla, protože jsem ho tam měl úplně jak uh, na podnose. Uf, jasný, jasný, jasný. Tady všichni kluci nic nelovím, nero, co je toto? Podle rohu, jo, nějaká slabá samice. No, samec, hele, ale dvojkovej. Kde jsi, docene? 30 až 35. Je tady něco ještě vlevo? Není, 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 není. Takhle, ty půjdeš. 30 až 35 to by mohl být zlaťák. Tady tento vypadá zajímavý. Je takový tmavý. Já jsem tam pochopitelně lovil v zóně pití, takže ještě, že tam žádný zlaťák nebyl, protože to, co já samozřejmě chci, tak aby to nebylo ulovený v zóně pití, protože to je přece jenom trošku jednodušší najít ty zvířata v té zóně pití v rámci té mé výzvy, trojkové, ale tohoto přímrožce už já mám v rámci své krobotové výzvy. Takže teď jedu tady. E, pozor, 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 pozor. Hmm, no tak, toto, fakt je to těžký teda. E, tady je nějaká zóna. Co je tady? E, Šakal, no, ten bude nejtěžší. Samozřejmě, že o tom už jsem přemýšlel. Šakal ten bude úplně stejně těžký jak liška ten je v klidu a já se potřebuji dostat tady k tomu keřu. Jestli se dostanu k tomu keřu, tak bych ho měl dát. Jo, to by v tom byl čert, abych ho pak už jako nedal. Takže pomaloučku, potichoučku, jako liščí Hele, tam, hele, hele, tam. Já možná dám i toho kudu. No, kudu bude taky těžké, ale, ale v pohodě. Kudy jako na jo. Kudy jako na endu. Kudy, tudy, hodí tudy, Nejtěžší bude samozřejmě tady ten čakal. Prase. No to bude úplně stejný, jak na tom Hirschvildenu. Tak co se tam děje? Nic, to je dobře. Tady v tomto se schovám, stoprocentně. Jestli ne, tak už jsou fakt jako... Ne. Takže neschovám, jo. Tak to mě podrž. To nevadí. Tak já to zkusím odsuť prostě. On je tady někde kousek, tak to snad můžu dát. Pojď, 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 zvedni se. Já už se zvedl. Tak, já si ho teďka zrekognoskuju, na jakou je vzdálenost. 70. Já ten je v pohodě, ten je cajk. Ten je cajk, ještě pojď. Takže beru luk. Bude to na 40. Počkej, počkej, tak teď. Dostal to dobře, kamaráde, dostal to, nevybíhej, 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 protože, uh, ejdou sem ty kudu? Myslím si, že ne. ne nevidím je, nevidím je. Uf. Tak co, jdeme pro něj hele, já doufám, že je to zlaťák, jako, jo, jako potřeboval bych, aby to byl zlaťák. Podívám se na ty rohy, no tak to je zlatý, jak Já vyšité. No jasán, 33,93 a hodně zlatý, hodně zlatý na 36 metrů. Tak to mám, pozor, Druhý, v rámci své, v rámci své výzvy k robotovi. Ulovit všechny zvířata lukem, zlaťáky a mimo zónu pití. A tento jako, teda bych jako řekl, že jí vypadá dobře, člověče že bych dal ještě jednu potvrzovačku. 36 a 41 je to samec. Vydržně ne, tam, vydrž mě tam, kamaráde, vydrž mě tam, beru odfrk. Jak se dostanu tady do tohoto, tak ti odfrknu. A já do tady do toho pravýho nakonec. Ten to bude lepší, tady ten křáček. Tady toto bude lepší. Pocit budu mít pěknější výběr. Výhled tady mě možná toto malinko mátlo. Ty si sední. Aha, tak tady mě bude mát tady toto zase, ale to nevadí, hele, to už nějak dám, zkusím to, já ho nemusím dát, o to se mi to bude jako lehčejci jako lovit. A se, tady jsou schovaný úplně celý. Tak pojď kamaráde, odfrknutí, jo už jde, ten jako na to slyšel, samotářek pojď, no ten jak slyší samozřejmě samičku, tak jde, samotář ten jde hnedka, ti z těch, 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 z těch sát, stát, tam jako samozřejmě ti nemají takovou potřebu. 70 metrů. Myslíš si, že bych ho třeba mohl zkusit dát tím lukem? Když si tam dám 60. Počkat, počkat, až tak teď. Aha. Počkám, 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 počkám. Teď se dal jako do... Teď se trošku rozešel. Co je tady? Tam je nějaký jiný, ale já chci tady tohoto. Počkej, zastav se, ale zastav se, kamaráde. 50 až 60. No nějak to dostal. Dostal to. Jo, dostal to dobře, kamaráde. Dostal to dobře. Já předpokládám, že to dostal dobře. Protože mu tam pak skočilo těch pět. Jo, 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 dostal to dobře. Tady byli vpravo ty kudu, fakt, že tam byli. A tento, jo, dostal to dobře, kámo, to bude potvrzovačka jako řemen. OK, dobře, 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 pojď. Pojď, Roxy, toto se na něco podíváme. Dívej se, tento bude ještě větší. Tento bude zlaťácký úplně jako rata. Nejdřív jsem ho chtěl střílet na těch 70, pak se teda rozhodl, že přijde blíž a ty jeho rohy. Ty kráso, to je diamant, no nekecej. O, oh, dobrý, tak to si jdeš vypreparovat, tak to mě teďka hodně, tak to mě ten diamant teda hodně překvapil. OK, lukem na 60 metrů a ono, když neví, že to je diamant, tak to se loví úplně samo, kamaráde. No tak toto je nádherný úloveček, to jsem teda věru nečekal. My co si nepamatujeme, od kdy do kdy je jaká trofej, tak pro nás to je prostě veliký překvapení. Och, tak to bylo hezký. Tak to bylo hezký, čeveče, 38-17, moc hezký úloveček. Tak ty jsi mě udělala radost, kamaráde, fakt jako velkou radost. Tak tady tomu se teda vyloženě nechce, tomu samcovi. Podívám se, jak je daleko. 53 metrů, no tak to by musel být nástřel 60 metrů. Tak jdem na to, no. No, dostal to, kámo. Nějak to dostal. Ale ne, dobře. Ne, ne možná to dostal dobře, kámo. Možná to dostal dobře. Co tady tato, tak už můžu teďka i do tady této ty kráso, a to dám na místě a tam ty nedám. Ty kráso, tato to nedostala dobře. Tady kolem to je to prolítlo. A tato to dostala. Tak jdem na to, hele, něco jsem tady trefil. A teď co zjedavej, co a jak. A myslím si, že jsem tady toho trefil hodně. Tady ta jedna mě tady padla na místě. Mě zajímá samozřejmě ten trojkový samec, u kterého No, nevím, no, uvidíme. Nebudu se tady jen nikde rozhlížet. Parádně na 56 metrů. Škoda, že to nebyl ten samec, no. Se nedá nic dělat. Ale tady je něco, 50, aby mohl být ten samec, člověče. To by jako mohl být, jo. Uvidíme. Takže je potřeba, aby byl střelený dobře a ještě, aby to byl zlaťák, no. Což já mám pocit, že snad, jo. I... Tady mám vzal takhle kramle. jsem trošku zmaten, tady je něco tady je něco tak tady se budu za to fakt jako modlit aby to byl samec dobře trefený a ještě zlaťák tak uvidíme no byl by to samec byl hodně vysoko hmm. Hmm. byl by to zlaťák a byl hodně vysoko trefený nedá se nic dělat nakolik na 54 metrů co je toto trojka, tady je Sedmička. No dobře. Takže tady je sedmička. Ty to nejediný nemůžu vábit, jako jo. K těmto jediným se musím prostě jako při, přikradmo připlížit. Ale zase je pravda, že do něho střílíš, jak to já říkám, jak do Almary. Co je toto? Dvojka? Kde je ta moje? Počkej, co je? Toto je ta sedma, hele. Toto je sedma nějaká. A tady je ke mně zatkem, No to jsem nechtěl. Počkej, nebyla tady ještě? pětka, nebyla tady ta sedmička nějaká? Jo, tak takhle, ona si tam jako sedla, ta sedmička, aha. Dobře, ale to byla přece tady ještě nějaká černá sedma, ne? Ne, trojka, no, asi ne, ty jo. Mm, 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 tak to nevím. Jo, toto je, hele, toto je, toto je. Je v klidu, jo, nevím, jestli se k ní přip... Nevím, co teďka jako s jo kdyby si stoupla tady tato, toto, tak jako to, tak to, tak to jako trefím, jo. Tato je ve střehu. Myslím si, že se asi připravím na 60 metrů. Jo. Dostala tohle, nějak to dostala. <laughs> Jsem ani nedutal. A teďka je otázka, jak to dostala. Na srdce to nebylo, to vím. Ale buď to bylo do hlavy, anebo to prostě dostala do toho těla. Protože jako krevík dobře. To je sedmice samozřejmě. Takže hele, stopa. Roxiku, pojď, kde seš? Tady si začmuchej a jdeme po něm. Tady někde bude před nama. Tak to jsou zravy, jak tento to dostal. Jo, a leží tady, hle, ten to asi dostal. Dobře. Tak, sedni. Dostaneš, hle, dám ti ten. Dám ti... Vábení prasata, hle. Počkej. Vábení prasata, kruci na Já tady ještě jedno jsem nepotvrdil a už tady jde Po mě něco druhýho. Praseberu, ale prase beru. To je jako jedna, jako to je v rámci té mé výzvy takový jako horší zvíře na střílení. Vydržte, vydržte, kluci. Jenom se tady schovám, tady do tohoto mlází, do tohoto houští. Co je tady dole? Jo, tam je nějaký prase, který už jsem střelil, ale špatně. Ty krása, tak tady se asi nezvládnu schovat. Jednička. Trojka, nervózní. 37 a 46 vytahuju to, počkej, mám špatný na ná... špatnou munici tam, to asi nezvládnu předělat. Tak co? 40 metrů. A tak to ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne. To ne, to ne, to ne, to ne, to ne, to ne. Pojďte, pojďte, pojďte. Pojď, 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 pojď mi, pojď mi. Tak neboj se. A ten to teda nevypadá, že je jako velký, jo. Pojď. Jako, když už ho můžu střelit, tak mě tam prostě vlítne ten lísteček, jo. To bude 60 metrů. No a kdyby se zvotočil jako bok, tak teď. Teď mě před něho stoupne ta samice, jo. Co je tady? Prostě někteří přijdou až sem a ten bude dělat tam caviky, jo. To je prostě jako neskutečný, protože divé se, jo. Tento zhasl tady. Tento už odběhne a... Tady ještě něco zleva. Kde je tady ten zleva? Na 20 metrů, jo, vydržně ten toto dostal do hlavy stoprocentně. A co? Tam je ten samec, kamaráde. Ten, ten je ještě tam, já ho tam vidím furt. Furt ho tam vidím, pojď, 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 kamaráde. On je ještě vyplašený. Tak ještě jednou na tebe zkusím tou vábničkou. Já se tady totiž teďka na to koukám, až teď jsem si toho všiml, že já jsem tady úplně krytej. Mám tady tři ty prasata, za sebou ještě jednoho buvola. Na toho buvola jsou zvědavý, jako jak je střelený. No vidíš, jako že ty prasata jsou schopni přijít blízko, no, ale ne ty, co já potřebuju. Vypadá to, že všechny prasata vzali roha. Tak co tento? No, divé se. Nádherně střelený. To prostě jako chceš, jo? Tento. Nádherně střelený. Na 11 metrů. Tento bude špatně střelený. Ani by to zlaťák nebyl. Jasný, co to bylo. Parovné volání kudů. já <laughs> jsem prostě tady... Jako nedávám, kluci. To prase tady furt je. Co bude dělat půjdeš jako po mně tady vůbec nevím, co se děje teďka. Počkej, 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 tak to prase je tady. Ale už jde pryč. Hm? To na mě vběhlo. To bylo na mě agresivní. Tak to je furt agresivní. A je po mně ať zabít, tak přece víme, jako kam si pro něho mám přijít, to je super. A já jsem zhradej teda, jestli to bude nebo nebude zlaťák. Ty prasata ty nebyly, ten, co mě tam jako do mě tak šťouchal, tak ten asi možná byl zlaťák, ale to bylo prase. A co tady tento, jak ty jsi to dostal, kamaráde? Uuu, dobře to dostal, dobře to dostal na 65 metrů, takže mám přímorožce, pakoně, mám buvola, zlaťáky, všechny ulovený mimo zónu pití a lukem. Co, trefil jsem tam něco? Myslím si, že vůbec, hele, něco jsem tam trefil, ne, to jsem trefil tady před sebou, tady ty vlevo, jo, to jsem trefil tady ty dva vlevo, no, nedá se nic dělat, hele. Jakože vidíš, že ty samice se dají přilákat, jo, Všechny ty samice se dají přilákat, ale ti samci, tam je to prostě už jako horší, hmm, tam už to jako není tak jednoduchý. No nevadí, budeme pokračovat, jako jo, já prostě mám výzvu rozjetou tady, trefil jsem tři, tady to bude trošku jako, nevím jestli to bude těžší, myslím si, že zas až tolik ne, vidíš, že tady jsou nervózní, je problém je jako nalákávat, no tady tento jako prchá, co tady tento, 129 až 142, no je jich tady plno, příště, pro dnešek už to asi stačí, takže podívám se, jestli nějakou to někdo nedostal, nedostal. Víme, kde jsou, tady to můžeme zkoušet furt, anebo na nějaký jiný místa, ale tady je pěk, pěkný ten by byl jako cajk. Takže pro dnešek je to všechno. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, like, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando, pojď Roxy.